Dobré ráno, pane premiére. Je čas. Tak nás dneska jmenujou premiére. Ježišmane, to bude den. To je hrozný se takhle ráno probudit a uvědomit si tu realitu. To bude den. Tak, tady ležel ten blbec, který dokázal každýho nasrat. Ode dneška to bude každý den. Těch prvních 20 vteřin je hrozný. Ale ne, budeme premiéři. Velký krok pro Pavla Diviše, malý krok, krůček pro Českou republiku. Opačně to budu říkat, opačně. A budu slibovat a slibovat a slibovat. A učit se a učit se a učit se. A pracovat a pracovat a pracovat. Prlajs, jdeme na to. No, tak jsme vyhráli volby. Jmenujou nás premiérem. To je hezký. Není důležitý vyhrát, ale nasrat ty, který jsme porazili. A to se dneska povede. To je dobrý. Tak budu asi za debila. Ale to je těžká věc. Protože tam je velká konkurence. No tak jdeme slibovat. A pak... premiér. Vážený pane premiére, dovolte mi, abych vám ještě jednou blahopřál k jmenování předsedou vlády České republiky. Vážený pane prezidente, dámy a pánové, pane prezidente, děkuji vám, že jste mě jmenoval premiérem české vlády. A já slibuji, že budu dodržovat ústavu a zákony naší země, České republiky. Já slibuji, že budu bojovat za české národní zájmy na půdě Evropské unie. Promiňte. Slibuji, že budu vykonávat úřad s maximálním nasazením, promiňte, a péčí hospodáře. Já budu bojovat za efektivní stát a budu naslouchat občanům. Já budu bojovat za jejich lepší život a nezapomenu na sliby, které jsem před volbami občanům i vám, pane prezidente, dal. Na základě těchto slibů jsem dostal důvěru, projevenou mně, mým kolegům, mé straně ve svobodných volbách. Já tuto důvěru nesklamu. Na mě se totiž můžete spolehnout. Dámy a pánové, děkuji vám. Premiérská kancelář. To jsem viděl v televizi. A pak jsem tady byl, ale seděl jsem tady. Poníženej pěkně. Ministříček, premiér ho, jak se to řekne slušně, jebal. No, a teď jsem tady. To je hezký. No. Dále. Tak kdo? Dobrý den, pane premiére. Dobrý den, paní kolegyně, my se neznáme. První den? Já jsem Marcelka Nováková, prosím, z Libně. Já... Co? Z Libně? Z Libně. Paní Marcelko, budeme srozumitelní. Co tady děláte? Já jsem vaše tajemnice, prosím, pěkně. Tajemnice. Jméno znám, Marcela Nováková. Viděl jsem seznamu. Tajemnice. Těší mě... Pavel Diviš. Mě taky co se vám těší. Stalo? Nesu vám... Tak to tady dejte. Nesu vám nějaký tak. Papíry. Druhá informace, co jste to říkala, že jste z Libně. Děkuju vám. To bude veselo tady. Tak vy jste z Libně. Z Libně, pane. A proč si myslíte, že by mě to mělo zajímat?
No, tak měl byste vědět, odkud jsem, že jo? Jako, co máte okolo sebe za lidi a... Zlibně, Marcelku. Policie České republiky. No, Marcelko, my spolu budeme, posaďte se, tam jsem se dával. My spolu budeme muset koexistovat. Ano. Protože jste tady jediná, která má prověrku na stupeň tajné. Z nějakých důvodů to tady nikdo jiný nemá. No, a než někdo získá prověrku na stupeň tajné, to bude trvat. Takže nějakou dobu to spolu vydržíme, tak se nebojte. Tak jo, tak to bychom měli. Co to je? To je... Já jsem se vám dovolila... Klídek, Marcelko, ještě nejsme tak daleko, nemusíte se bát. Řekněte mi v klidu, co to je. Já jsem nikdy takhle nepracovala. Vždyť máte prověrku na stupeň tajný, neříkejte mi takovýhle blbosti. Arnošt tiskový, vidím noviny, kde je? To jsou dnešní noviny, pane premiére. Jo. Tady, prosím. Tady, počkejte. A tady jsou, tady máte nějaký, co byste měl probrat, na co byste se měl, tady máte noviny, na co byste se měl připravit. Já jsem vám to všechno takhle přinesla pěkně. Marcelko, prosím vás, co po mně chcete, co tam píšou? Já to nebudu číst. No, píšou tady o vaše jmenování, tady píšou, že vám to šlo, že jste byl trošku nervózní, ale... Já jsem to viděl na internetu, nepíšou, že mi to šlo. Píšou, že jsem se drbal. A první dojem z mé premiérské funkce je, že jsem drbající se premiér. A protože jsem měl blbou košili a drbal jsem se. Já nejsem blbý, já to viděl na internetu. Rozjeli to, že mám cukrovku, že jsem neurotik nebo exém. No, ale nemáte nic takového, že ne? To, aby no to nevím, tak... já jsem buď zdravej, což si myslím, nebo dobře léčený. Ale to už je jedno, teď to musíme nějak napravit. Co tam máme dál? Napravíme, pak tady píšou o nějaký Grétě. Gréta, to je ta Švédka. No to vím. A co budeme dělat? No, měl byste se k tomu, pane premiére, nějak vyjádřit. Seďte. Děkuju. Seďte. Ona prý vám vzala dětství. Jo. How dare you? Ježíš, to já ale nerada. Ne, vy jste jí vzala dětství, ne vám. No jo, tak co budeme dělat? To jsem nechtěla. Já bych jí poslal panenku. Marcelko, já bych se tomu teďkon nechal být. To máte těžký. Buď řekneme, že to je hysterická holka, což si myslíme. A pak budeme neoblíbení v České televizi. A nebo řekneme, že s tím souhlasíme, protože klima je výzva dnešní doby. Konzum a neustálý růst nás přivedl na okraj propasti. A my jako zodpovědní občané a státy musíme plnit nové výzvy. Přesně tohle, Marcelko. Jim napište do tiskové zprávy. Helejte, a kde je ten, já vím, oni nám sem posílali, my bychom na to měli tohle to nějak udělat. Kde je ten Arnošt, co je tady v tom seznamu? Tady jsem to, ten dělal tisk. On je nemocný. Nemocný. Tak, Marcelko, aby bylo jasno. Jste ředitelka kabinetu, zodpovídáte i za Arnošta, teď to máte hold na hrbu. Tak si to vente. Gréta by z toho radost neměla. Mám napsat nějaké vaše prohlášení, nebo to... No to, co jsem říkal, to tam přesně napište, vy si to nepamatujete, tak uvidíte. Až to napíšete a přinesete, tak já vám řeknu, že jsem to říkal jinak. Tak uvidíme. Dobře. Tak mě těšilo, pane premiére. Ona nám to bude, uvidíte. Tak. Těšilo mě. Naschledanou zatím, já přijdu zase. Naschledanou. Co to tady dělá? Co to tady blázníte? Zvedněte si to. Co to tady blázníte? Uklidněte se, ženská. Bydlej? No tak já vám do toho nechci teda mluvit, jo, ale... Já jsem přišel s tou Grétou. Já jsem si vždycky myslel, že ty ostatní, kteří jsou pode mnou, ti podřízení, dbají na to, abych měl míň práce.
Ale já myslím, že oni dbají na to, abych měl práce víc, teda vy. Proč tady máte bydlení a ne Grétu? Já mám Grétu, vy máte bydlení, nemá to být naopak? Promiňte, pane premiére, já jsem se zasnila. Zasnila? No, já bych totiž... O čem jste se zasnila? Já bych totiž strašně chtěla domeček. Domeček? Jste z té Libně, když chcete domeček. Sofie bydlení. Jsem se tady dívala na nějaké obrázky. Jako tam ale třeba... když budete pracovat, usilovně pracovat, třeba na té Grétě, tak si vypracujete penízky. A až si vypracujete penízky, půjdete do banky, poprosíte o hypotéku na ten domeček a oni vám ji nedají. No ale takovej domeček, Marcelko. Ježišmarja. Fotky z dovolen. Fotky z tady je bordel jak bejrůdský telefonní ústředně. Fotky z dovolen, já to nesnažím. Marcelko, máte ráda, když se někde zastavíte a začne vám někdo na telefonu nebo na počítači ukazovat fotky z dovolení? No, to ne. Ne, mám to ráda. Máte, ale my to nakonec sehrajeme. Já jsem přišel kvůli té Grétě, Marcelko, ale to je zbytečný. To si připravte, tu tiskovou zprávu, protože oni k tomu budou vydávat něco na to ministerstvu životního prostředí a chtějí naše stanovisko, jak jim to... Tak to uděláme, dáme jim to odpoledne. Hele, ale u toho bydlení, to víte, jak to teď dopadlo s tím H-systémem? Sledujete to? Taky chtěli bydlení. Oni nějak nebydlej, že jo? Bydlej. Ale zaplatili to dvakrát a teď to chtějí zaplatit po třetí. Chápete? Oni to dali té firmě, tomu H-systému, aby měli si splnili ten sen, jako máte vy, Marcelko. No ale oni jim ho nesplnili, protože tím, že dali ty peníze, tak splnili sen tomu majiteli H-systému. Ten se jmenoval Smetka. Ten jim ty prachy sebral a dal jim to rozestavěný. A oni... Ta firma zkrachovala. A oni si to dostavili za svoje peníze, aby mohli bydlet. Aby měli ten sen splněný. Počkejte, tohle bude úkol už. To musíme udělat. No, tak si to dostavili a bydleli tam. A bydlej. No a teď ta zkrachovalá firma, ten správce konkurzní podstaty té zkrachovalé firmy, jim to buď prodá pod rukama, prodá jim střechu nad hlavou, pod rukama nad hlavou, anebo si to budou muset koupit ještě jednou, což je po třetí. Ale to není přece fér. No fér to není, ale je to podle práva. A my jsme tady vláda, já jsem ten premiér, a můžeme být rádi, že se to stalo teď, protože víte, co my uděláme? Ne. Svolejte mi schůzku s tím družstvem, ten Svatopluk, ministryni financí, tu Alenku sem pozvěte. A taky novináře. Protože hned potom budeme dělat tiskovku. Já mám plán, Marcelko. My těm lidem pomůžeme a ještě na tom vyděláme. Jak jsem říkal, malej krok pro Pavla Diviše, velký krok pro Česko. Prosím vás. Ale ono je to opačně. Chápete to? Jak se jmenuje ta Alenka? Millerová, to je ministryně financí. To zvládnete. Dobře. Ministryně financí. Děkuji. Kdybyste se mě chtěla zeptat, jaký má telefon, tak ona má taky nějakou Marcelku, tak ji tam zavolejte. Zavolám. Zítra schůzka o tom H-systému a ten předseda toho bytového družstva. Na tom vyděláme. Politicky, rozumíte? To se nám povede. To bude pěkné. No to bude. Jak pro koho? Alenka radost mít nebude. Já jo. Tak. To je důležité. Tak pracujte, Greta počká. To je tenhle ten. Haló, ano. Hejte se, premiére, nějaký chlapek tady zaparkoval auto. Já šel za ním a říkám mu, že tady nemůže stát, že tady jezdí poslanci, ministři, premiér a on na to, že to nevadí, že má to auto proti krádeži pojištěný. Tak co mám dělat? Hej, několik poznámek, jo. Já nevím, kdo jste, jo. Ale asi jste si splet linky, ne? Asi vám to nějak přepojili, protože voláte do kanceláře premiéra. Já vím, že jste asi teda na úřadu vlády.
Vrátný jste? No. Tak si tuhle tu linku, kterou tam máte napsanou, škrtněte, kterou budete volat v případě, že uvidíte z mýho okna kous nebo obrovský žuchnutí, tak tu budete volat. Jinak ne. Svoje problémy s parkováním si nechte. Je to normální? Je to normální? Je tady seřval vrátnej. To je hrozně vtipný, jak ty lidi to zkoušej. Když jste někde novej, když jste premiér, takovej on už tady asi viděl. Tak to zkoušej, kam až to půjde. No tak tenhle už to zkusí. Oni si pořád lidi myslej, že je to jak za Kalouska. To se vždycky něco domluvilo, pak z toho něco někde odpadlo a měli se dobře, zatímco ostatní se měli špatně. Dneska se to dělá jinak. Dneska se to dělá jinak, sofistikovaně. Ale zlí to oni byli, to oni byli. Oni byli skoro stejně zlí jako komunisti. O nich se říkalo, že ty nás vedli do prdele přímo. Zatímco teď se to dělá oklikou. Tohle jsem uměl říct a co se s ním budu rozčilovat. Tak vítej, zase po letech. No, děkuji. Po letech. No po době. Mm-hmm. Na tvoje. Na tvoje přeci. Ty jsi se stal premiérem. No, premiér, to jsem se stal, no. A když už jsme u toho, něco bych tebe potřebovala, nebo... To mě nepřekvapuje, kočičko, když se známe, ne? V dobrým i ve špatným. No, kolik je to let? Hodně. Přes 20. Tak povídej. Potřebovala bych, kdyby si protlačil zákon o konopí. Mám proto velmi dobrý důvod. Myslíš legalizaci? Ano. Hele, to jsou vážné věci. Jenom mi řekni, co zatím je, aby jsme se nebavili o těch prospěšných věcech, že legalizace omezí negativní černý obchod a všechny tyhle ty řeči. Protože okolo alkoholu, co je taky droga, se udělal kšeft. To už trvá desetiletí, staletí. Okolo cigaret se udělal kšeft. Okolo těch beden, hracích automatů, se udělal kšeft. A v Americe, v Holandsku je kšeft okolo toho konopí. No tak mi řekni, ty jsi s někým domluvená, aby si u nás vyrobila kšeft okolo konopí. Přesně tak. Ale politicky je to těžký. Ale ty to zvládneš. Ty jsi šikovný. Teď jsem vyhrál volby, chceš mě zničit? No je. Ale prosím tě, tvoje jméno by nikde nefigurovalo. Nic nechci slyšet. Nech to být, nemůžeme vyřešit všechno. Tak myslím, že budeš aspoň přemýšlet o naší spolupráci. Nekončíme. No, počkej. Ty děláš pro mě. Nebo já pro tebe. Ale já vím. No, já ti nic neslíbím. Ještě ne. Tak na tvoje. Nechám se překvapit. Janičko. Na tvoje. Pavlíku. Promiň, promiň, promiň. Ano? Ano, miláško. Ano, kočičko. A tak tohle já nerad slyším. Už jsme velký, už jsme velký. Neříkej mi to. A tak... tak to víš, že se mi to líbilo. Ale ne. Tenhle ten týden určitě ne. Netlač, netlač, netlač. Ale já teď nemůžu, já ti potom zavolám, jo? Ahoj. Jaká kočička? A vidíš, jak já to mám. Ty mě znáš. Já myslím, že nejsem zlej chlap. Ale v tomhle jsem štěstí neměl. Pozor na ty ženský, Pavlíku, pozor. Teď jo. Máš moc, máš peníze, jak jsi řekl. Teď to je velký afrodiziakum. A na to já jsem zvyklý. Teď už jsem byl, kolikrát jsem byl ministr? Třikrát? No. Ale nikdy jsi nebyl premiér. To jsem nebyl. A na to já jsem zvyklý, to je v pořádku. To už ke mně patří. A to jsou takové řeči. Měla bys mě ráda. I kdybych byl chudej, to víš, že jo, miláčku? My vlastně nebudeme nic říkat. To víš, že ne. Já to znám. Tak, na co se napijem? Na to spojení sil? To ti ještě neslíbím. Já mám takový pocit,
že mi chceš velet. A to nebude. Tak ale... na to nezapomeň. A pak tak... si řekne. Tak na to nezapomínání, ano? Mhm. Tak co jsem to dneska zažil? Jmenovali mě premiérem, byl jsem v úřadě. Seznámil jsem se s pár lidma v úřadě, to byla novinka. Byla tady Janička, no já myslím, že se to začíná rozehrávat. Někdo mě ještě podceňuje, ale to jim nedoporučuju. Ale bude mě to bavit. Bude mě to bavit a už to cítím, tu zášť, nenávist, podlejzání. Ježíš, to mě bude bavit. Všichni stojí za premiérem s dýkou v ruce. Bude to zábava. Věřte mi, bude to zábava.